Peace Groweri a growerky, tady Kušer. Kendina nám dosáhla 3. týdne květu, takže tato krásně stíhá na konci září. Tam už bychom měli mít jistotku, takže je potřeba jí trošku pomoct, protože ve 2. a 3., 3. a 4. týdnu květu se přidává Monster Bloom, moje nejoblíbenější hnojka, hned po Bad Candy. Takže tyhle ty dvě věci si teď namícháme. Koupil jsem si na to normálně balenou vodu. Mám jistotku, že mám čistotu. Kendina vypadá v stříkačce takhle, dávají se 2 ml na litr a půl flaška, takže 3 ml natažený do flašky, pohoda, teda do stříkačky, pardon. A Monster Bloom se dává 0,2 na litr, takže taky 0,3 jsem si odvážil a to vypadá na váze takto, prosím. OK, to je nějaký modrošedý na té kameře. Normálně fialový. Můžeme si dát obě dvě ty věci a potom samozřejmě zamíchat a změřit, překontrolovat pH metrem a doštelovat kyselinkama, který ještě dotáhnu. Tak dáme si Bad Candy. Zamíchat a změřit. Se střihem skáče mi to 6,0, 6,1, takže já přinesu kyselinu, která centruje nahoru. Tak, máme centrovačku nahoru nataženou. Ve stříkačce bude stačit pár kapek, si myslím. Menší jsem chtěl zkusit. Tak zamíchat a změřit. Tak se střihem 6,4. 6,3. Jako nechce se mi dávat další kapka, to bych mohl přepálit. Ne, že by to jako u outdooru nějak rozhodovalo. 0,2 sem, 0,2 tam. Ještě počkáme. Jestli tam skočí 6,4, tak to berem. No, to berem. I kdyby tam mělo doskočit 6,5, takže to si nemyslím, tak 6,4 si myslím na outdoor. Hodně v cajku hodnota. Takže letošní koktejl jediný, nic předtím, nic potom jsem nedával, je tedy složen z Grotek Monster Bloomu, Kanada, čisté PK, vidíte ty brutální hodnoty, takže i v tom se to jako brutálně kloubí s něčím jiným nebo těžce. Pak tady máme Bad Candy, což je čisté magnézium a máme tady centrovače od Kany, buď nahoru nebo dolů, to už znáte z videí o vodě, takže tam není co dodat. Já si to tam jdu chrstnout, co bych ještě rád dodal, chrstnout, no, poloměr, já nevím, 10-15 okolo stonku. Rozhodně žádný nějaký velký koláče, nerozlejvejte to tak, aby se vám to dostalo 2 cm pod povrch, to ne. Se zasoustředit a pomaličku to pouštět k hlavnímu stonku na hlavní kotvy, ať se to pěkně nažere tím PKčkem, tím magnéskem a je to připraveno na další dokvetení. Já si to tam jdu tedy vylejt, vy se držte, těšte se na růd, zatím peace.